Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněka, vítám vás u dalšího dílu z modpeku Forever Stranded. Nečekaně, nečekaně, ano, opět, jsme tu, jsme tu, na verzi 1.10 Minecraftu, na zdárek, na zdárek, na zdárek. A no, my dnes budeme pokračovat v questech, já jsem tady teď splnil některé z těch kolektiv, Byl questů, to znamená, Zběračských questů, kde sbíráme spoustu materiálu, na to se podíváme. E, pak jsem tady přidal další e, těžící e, stroje z, e, z a e, protože budu potřebovat samozřejmě spoustu diamantů a spoustu lapizu. To jsou takové dvě věci, co mě aktuálně chybí. E, teď aktuálně tady tyhle ty čtyři těží e, upřednostněně diamanty, proto tady jsou saen. E, čočky. Sian, Sian, tak nějak. Všechny jsou vyupgradované, už to celkem jde, teď jak už to jsou ty materiály, hlavně nejvíce to stojí na míci. A jak tady těží ten resource miner, tak tu mícu získává celkem v pohodě, hledě na to, že jsem mu sem přidal bílou čočku, aby té míci bylo více. Takže to je celkem v klidu, ale na to se vrhneme až za chviličku. A dneska budeme asi pokračovat taky v těchto těch strojích uh, s Advanced Rocketry. To je celkem zajímavý. No to není Rocketry, no to, jsou, jo, to je nějaký spojený totiž mod Advanced Rocketry a Lip Wolves. Jak tak na to kouká, no to je jedno. Uh, ne, než se na to do to vrhneme, tak chci jednu zásadní věc. Um, nebaví mě tady jíst. A když by to takhle řekl. A je to možnost, jak si udělat, jak si udělat beacon, který nás bude krmit. Aspoň teda, co jsem se tak na to díval, tak by to mělo tak fungovat. Um, tyhle ty plechovky jsou sice fajn, já tady mám sice systém, který mě automaticky doplňuje do, do inventáře, ale neustále mi zabírají samozřejmě slot a musím si hlídat uh, jídlo, že jo. A tak jsem se rozhodl, že bychom si mohli udělat speciální beacon, opět z environmental techu, uh, který by měl mít právě upgrade na saturaci na saturaci. Je tady přímo, je tady přímo na saturaci modifikátor, který není až tak strašně drahý. A plus je tady těch modifikátorů trošku víc, ale, ale na, tuhle na tuhletu saturaci bychom se ho udělat mohli. On by teoreticky, když budu chtít jenom jeden modifikátor, měl stačit jedničkový týr, ale nebudem troškařit, nehledně na to, že... Nehledě na to, že... Uh, je dost možné, že časem budu chtít přidat více těch modifikátorů a hlavně mám, nejsem si jist, ale to tady není teda napsáno. Efekt uh, effect on the player, blablabla, uh, není tady teda napsáno nikde, Chunkler, efektivní, je takhle, když je to, aha, když je to naloudované, tak to má, tak to má uh, efekt kdy, kdekoliv budu. Vždy, všude mě to najde? To, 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 by bylo docela super. To není jak klasický beacon, který má nějaký omezený rozsah, ale podle tohleto by to mělo mít efekt všude, kde budu. No, tak to je hodně super. To by bylo hodně dobrý. No to jedno, uděláme si ho. Já si teda rovnou udělám i tier 4, protože, jak říkám, materiál na to máme. Akorát si je musím naklikat. Já už jsem si připravil recepty, takže čistě jenom 80 strukturu bloků, 60 machine base, OK. A struktur bloky 80 a pohodička a machine base tam bylo 60, já mám 2, takže takže už jenom 58 tak easy Velmi rychle vyrobeno, super. A ještě tam bylo lence a těch myslím bylo 16, ne? Mám takový pocit. Bylo to, byly to čučky? No, jen to já se radši podívám. Ať nedělám zbytečně nějakou kravinu. Jo, prd. Ne lens, ale kory. 16, aha, takže na ten vyšší, jasně, dostaneme 16 modifikátorů. Týr 12, týr 8 a týr 1, 4. Wow. Ok, no tak udělám si čtyřku. Bude mít 16 slotů na modifikátory, je to je docela super, takže 16 modifier core. Uh, core 16. Tak, block of irony, pohodička. Vyrob mi to. Tak, a, jak uh, jakže to je environmental, Environmentál, tohle se vyrábí, tohle to si můžu vzít, tohle to si můžu vzít, tohle to si můžu vzít. A poslední, pojď, 16. No a teď jenom budu potřebovat tier 4. Na to mám taky připravený recept. Tier 3, tier 1, tier 4. Tak, a pojď. Tohle je super, jestli to fakt bude, jo. Jestli to fakticky bude mít efekt všude, kde budu, tak to je hodně bezva, protože to znamená, že nebudu nikdy omezen a nebudu muset už ty plechovky nikde všude s sebou tahat, to je úplně perfektní. Otázka kam to dáme, on je to poměrně velký. Mm -hmm. uh, 11 na 6 na 11, jasně, 11 x 11 na 6 vysoký, takže to stejný jak ty, jak ty těžební stroje. Kam to dáme? Já předpokládám, i když teda nejsem si jist, možná to nemusí vidět na oblohu, možná to není jako beacon, který by svítil do hru, to uvidíme. Ostatně mám tady někde nějaký volný plac, který by mě nezavazel. Hmm. Mám dost nutkání to dát tady na střechu, ale ono to bude vypadat divně, co? A hlavně tady jsou half sleby. Eee. Tak na tuhle střechu. Hele, já to dám asi zatím sem. Akorát, že já tady mám sudý počet, že jo? Nebo ne? A možná ne. Já tam zatím jsem a uvidíme. A ono to tady bude asi vypadat divně, ale ok. Si se s tím teď nějak tak nějak smířím. Dobře, já potřebuju ještě jenom nějaký bločky, tak aby jsme si to mohli zvednout. A je to 11 do štířky, jo? To znamená co? To znamená, tady by byl taky střet, to znamená, že střet je tady. Jo, ne, mám to sudy. Mám to, mám to blbě postavený, mám to fakt sudy. Aj, to je blbý, to je hodně blbý. To se mi to sem úplně dávat nechce. No, no, dobře. Nebudu se na to chodit koukat. Budu to brát jako, že to tak je. Jakože že to lichý. Ok, e, Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A šestý bude. Beacon. Tak. Teď už by mělo stačit na to klikat. Já jenom se podívám, jestli mám dost místa. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Aha, já tady nemám dost místa, pozor. Pozor, ono by mi to tady zasahovalo, ne, tak tady to být nemůže. Ono by mi to tady zasahovalo do těch sloupů a předělávat se mi je fakt nechce. OK, tak já to prostě prdnu někde. Mimo. Té, já tady fakt, a ah, tak tady, dobře, pokácíme stromy. Pokácíme stromy, stejně tady jsou k prdu. Tady jsou jenom jako, aby tady něco rostlo a bude tady prostě beacon. Kašlu na ně. Stromy si můžu, já si že tak můžu rozšířit to, že jo. Rozšířit trošku základnu a, a stromy budou, stromy budou jinde no. když budu, když budu mít nutkání ty stromy tady někde mít. Jo, tady není rychlý opadávání listí. Ah, tak, tomu pomůžeme, opady rychle. Jasně no, tady ten mod není přidán, což je docela škoda. Ten mod mám docela rád na opad, na rychlý opadávání listí. Padej, padej, padej. OK, tady to doufám už do to zasovat nebude. Tak, běž, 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 Nechci tě tady, nemám tě dát. Já to má portál akorát. No tak. Opadej už. Ještě, že máme tu poměrně rychlou sekirku, která to dokáže skopnout dost rychle. Tak, vyjde se mi to sem nebo nevejde? To je otázka. To je velká otázka. Tak jo, Uh, já jdou své metr, ne? Ne? Já jsem měl pocit, že jsem si dělal metr, no dobře, dělat co nebudeme. Zase až tak moc ho nepotřebuju. Vejde se mi to sem teda nějakým způsobem, tak počkej. Uh, du, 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 du. od zdi, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šestý blok. Jo, počkej, já nemím počítat, já jsem kokot. To je vlastně šest na jedenáct, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. To by vyšlo, ale to, teď už je to jedno, Teď už je to jedno. <laughs> Já moje počty. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jo, takhle by to mohlo být. OK. Takže tady to bude. A možná to posuneme víc. Očkej. Jeden, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jo, no, necháme to tady. To je přesně ončo. Tak. Běž. O, Tady se nechce moc růst trávy, no, ale předpokládám, že to je ročním obdobím občas, prostě se to nechce zatramňovat A musím sem dávat vyloženě, vyloženě grass bloky. Nebo to zalívat konvičkou, no, ale to je jedno, tady už to, tady už tím stejně tráva nebude vidět. Takže dva, 3, čtyři, pět a šestý by měl být beacon, ok. Tak, ty pryč, to by nám mohlo zavazet, to by mělo být v pohodě. No, a teď by to mělo stačit jenom naklikat hůlkou. Jo, vypadá to celkem v pohodě. Ani nevím, jak to bude vypadat. Já jsem tuhle strukturu nikdy ještě nestavěl. Hmm. Zajímavý tvar. Hodně zajímavý tvar. Neříkej, že mi tam něco. Jo, ta torčka mi tady zavazí. Ne, nezavazí. Něco mi tady zavazí. Někde něco se mi nechtělo postavit. Jo, tady. Co tady je? Nic, tady je grass blok. Tady je díra, tady je to v pohodě. V pohodě. Proč mi tam ten blok nechceš dát? Nemělo ho tam. Sem to patří, ne? Říkám to správně. Jo, teď už je to kompletní. Nevím, nechtěl ho tam přidat, OK. Zvláštní to struktura, no ještě, že to nemá na té střeše. To by bylo hodně divný. Ale ok, teď už by to mělo fungovat. Nebo respektive ne, protože nemáš za prvý asi energii, budeš potřebovat. Takže jo. A teď otázka. Jo, je tam pod tím místo. Jo, je pod tím vyloženě díra. Já tam budu muset zajedno to osvětlit a za druhý tam musíme přidat. Za druhý tam musíme přidat. Ou, přidat e energie, Ok. Tak, to znamená, já bych měl mít určitě u sebe nějaký ten, nějaký ten transceiver na dokonce dva. OK. A torčky máme u sebe taky. A, a, a. Tohle potřebuji, abych se tam mohl portnout. Jej. Takže počkej, tady dáme světlo. tady nějaký je. A tady dáme energii. Ono je to trošku plítvání transcíverem, ale... Jo, 4, 4. Ale budíš. Tak a tobě chci pouze, abys mi přijímal energii. Tak, takže by to mělo fungovat teoreticky, samozřejmě fungovat to nebude, protože. Protože uh, nemáme žádný modifikátor přidaný a ten si teď vyrobíme. Sad se na nic jak jsme to tom tady se světlem. Hej. Tady to budu muset trošku, trošku poladit, jak tak na to koukám. Tady dáme torčku, tady dáme torčku. A jinak je to v pohodě, je to v pohodě. Já tady mám sice mega torč, takže by se mi tady nemělo nic spawnovat. A, je mi to. Ale i tak je lepší to mít asi osvětlený. Fajn. Tak, to nechci, to nechci, to nechci. A teď budu potřebovat ten saturační modifikátor. A měl bych hotový všechno teoreticky? Kromě, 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 to je sakra. Modifier core, že? Tahle ta věc. Jo. Tak, saturační modifikátor. Jsem velmi zvědav, jestli mě to nakrmí. Takže, takhle. Jo. Ha! Instant saturace. haha, ha! To je věc, to je věc. Já se ještě musím podívat, jaký všechny modifikátory, jaký všechny modifikátory uh, se tam dají dát. Brkám na to, počkej. Modifikátory. Um, tak co tady máme? Na rychlost, jasně. Já bych nemusel u sebe potom tahat ten rinko co? Hmm. Piezo, to je na na solární panely, jasně. Počkej, ale to je speed na. jasně. No, ale možná, možná by to dalo speed. Zkusíme to ještě. Uh, co tady ještě máme? Flight, letání? Nemusel musel bych nosit Engineering? Wow. Jak je drahej. Launcher. To je easy. Haste, ok, tak Haste a ty asi nepotřebuju. Strange, a nechce se mi dělat spouštěná, to bych si udělal asi později. Regenerace, jasně, zase to se mi taky ne, to je to, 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 samý. Resistance, Protection, My jsme si udělat mohli ve finále. Jump boost, to nepotřebujeme, protože máme bodky. A Fire Resist, hele. Hmm, hm, hm. ale s tímhle jsem si úplně hrát nechtěl. No dobře, zase to bude mít hodinu, okay. <laughs> Já si myslím, že to asi není až tak velký problém. Jump boost, fire okay. Mě hlavně zajímá tenhle ten speed. Hlavně mě zajímá tenhle ten speed. Evo, čekaj, já chci gold. Bloky čtyři. Tam asi byly a redstoneový bloky. Aspoň dva, že? Tak. Zkusíme, jestli to funguje tak, jak si myslím. Já zahodím Rinko Speed. Očkej, dáme ho, dáme ho do systému. A teď budu pomalý, slow. Nevím, je to naprosto jasný. Ale když ho tam přidáme. Čistě teoreticky. A ne. Ne, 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 to není. To by musel být jiný asi. A nebo funguje? To je funkční. Já hmm. Jo, mám tady speed, aha. Jo, funguje to. Tak jo. Akorát, že to je speed jednička. Ono možná, když jich tam dám víc, by mi to mohlo dát speed dvojku. Jdeme to zkusit ještě. Jdeme to zkusit. Hmm. Hmm. Tak ještě mi dej jednou dva redstone nový... Ale, ale je to jedno, jo, protože i kdybych to nevyužil, kdyby to nefungovalo, tak já to potom využiju na ty těživní stroje. A dej mi ještě gold. Ale čistě teoreticky by to dávalo smysl. Že čím víc modifikátorů, tím vyšší potom týr. Taková je teorie. Zomboň někde venku pobíhá. Tak. Čekám, až se to načte. Jo, spí dvojka. Ha! Myslím, že trojka není, jenom dvojka je. OK, tak super. Mám zpátky modifikátor a nemusím mít prstýnek. Uh, fire Fire Resistor já se tam přidám asi už později, s tím se s tím vás trápit nebudu. Uh, strange, hej, na noční vidění, to nepotřebujeme, máme to v helmě. To není úplně nezbytný saturace, regenerace, hoči, vodní. Jo, o to lítání mě docela zajímalo, protože to není tak drahý. A nemusel být to sebe prstýnek. Otázka je. No to naludovaný to je, ale nerad bych někde prostě lítal potom v nedru a aby mě to, protože tam je Void, že jo? Kdyby to náhodou přestalo fungovat, to by bylo docela blbý. A letací modifikátor. Čtyři launchery, OK, OK, jeden, dva, tři, čtyři. Tak, z čeho to vůbec je? Jo, tak je z environmentálu. Hm. Zajímavé. A... Takhle. Tak, zahodíme Angeling. Já ho dám asi do baťohu. Úplně ho zahazovat nebudu. Nemůžu létat, můžu jenom skákat. OK, to je v pořádku. A dáme tady tenhle ten. Tak co? Nějaké letání? Jo? Já si lítám, hele. Co tady děláš? Se probagoval ven, veď? Je mi tam prostě jasný. Jo? Mám in instantní lítání. To se teda neukáže, no to je jasně to. To je kreativní lítání, to není, to není žádný boost. Ale OK. Výborně. To znamená, že teoreticky můžu být kdekoliv a měl bych, mělo by to fungovat, když je to tam napsaný, když je to naloudovaný na a v na, naloadovaných čancích to je. No dobrý, ok, tak super, zabili jsme 20 minut, 20 minut uh, bíknem, ale proč ne? A jdem pokračovat v těch questících a v těch ostatních věcech, co jsem chtěl. Uh, jak říkám, já jsem plnil, plnil spoustu, počkej, já, jo, ten, ten se zatím nechám, ok. Uh, já jsem plnil spoustu Respektive doplňoval jsem ty kolektor questy. Máme tady zlato, to se mi podařilo nazbírat. Jinak nikdo radil, že bych si měl, a to není, není špatný nápad, protože tady jsou jako odměny XP. 500 XP. 500 levelů. Otázka je, říkali jste nebo psal tady jeden z vás, že když bych si vzal k sobě všechny levely, že by mě to teoreticky mělo tu pětistovku dát stejně a v tom případě tady budu mít, budu mít víc než normálně, že? Jo? protože čím vyšší level máte, tím uh, větší hodnotu potom to XP má, respektive ten jeden level, že? Jo? má víc XP, jestli to chápeme správně. Takže když já si uložím všechno k sobě, 1573, a vezmeme si ty levely, tak uvidíme, jestli tam budeme mít kolem 2000. Mám si vybrat, jo. Quantum Storage nebo Quantum Tank, vyberám Quantum Storage. Ten občas používám, tak. Ne, nefunguje to tak. Máme jenom 1645, takže těch 500 se prostě rozložilo. To je 500 čistých levelů, jo. Takže jsme dostali jenom stovku. 150, to bychom dostali i tak, i kdybychom u sebe ty levely neměli, jo. To znamená, že opravdu, opravdu je potřeba je potřeba, nebo není, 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 nemá žádnou, žádný efekt mít u sebe větší počet levelů. Jo, takže to je vyzkoušeno. Super. A to máme zlato a tady jsem splnil písek, konečně milion písku. Se mi podařilo dát dohromady. Dvě tetračí vejce, tři diamantový a anebo vidr diamond, jo? No, jo, to dostane všechno, okej. Okay. Tak to asi, počkej. Jo ne, mám si vybrat, aha, okej. Berem toolkity. Ne že bych byl těžký na výrobu, ale komu by se je chtělo vyrábět, že jo. Já si je dám tady jsem, Tak k dalším. Výborně. Takže to máme další. Z questů splněných, no a já teď sbírám písek na... na milion sandstoneů, to znamená, potřebujeme 4 miliony písku. Na to jsem taky hodně zapracoval. Písku už tady má miliona půl a zbídá se poměrně, poměrně slušnou rychlostí, protože jsem tu přidal hromadu, hromadu krašru. Je tady spousta, jich tady 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 90. Můžete mi si dovět vysoký, jestli se nepletu. 90 krašrů z toho půlka dělá, půlka dělá z cobblestoneu gravel a částečně i písek, že jo? A půlka dělá z gravelu vyloženě písek, no. Takovou rychlostí, takže 90 crashů tady stabilně. Žere to poměrný dost grid pointů. Celkově jsme na nějakých na spotřebě něco kolem 2000, což docela jde, ale máme spoustu dračích vajec, takže, takže tohleto, to vyrobit není žádný problém. On každý totiž hraje 20, no. Tam na tom nejdražší je ten tenhle ten upgrade, protože z každý se dělá e, z bloku redstoneu. To znamená, to znamená 1800 těchto těch upgradeů, 1800 bloků, to je nějakých... hodně. Prostě moc. <laughs> A nevím, 100, 160 tisíc redstoneů. Jako hodně, hodně. Nebo 16 tisíc. A nevím, nevím teď nechci počítat, nejsem počtář. Takže tohle to teď funguje úplně perfektně. Plus jsem tady začal pracovat redstone v crashru, ten bych si taky chtěl udělat akorát asi na dneska, úplně nevím, jak to stíhat. Krasheru v redstone, protože z redstoneový órečka tedy ale jo, on to stíhá zpracovávat postupně, je to rychlejší než těžba, takže to asi nebudu přidávat další krašer. Z redstoneovýho orečka totiž... Já už to teda nepotřebuju teď, jo? ale to je jedno. Z redstoneovýho orečka, když ho zpracujeme... Počkej, tady. Když ho zpracujeme v krasheru, tak padá bar. Ono teda padá i když ho zpracuju v... ...v tomhle krasheru, ne? Ještě v něčem... ...pulverizeru, jo. 25% a myslím si, že ta procentuální šance je úplně stejná i u tohoto krasuru a tak přišel něco celkem zajímavý na výrobu. Uh, Synabar a ten právě já potom používám ten právě já potom používám tady ve smeltírně uh, když se spojí uh, s gold orečkem, tak vznikne gold ingot. Já jsem to ještě teda vyupgradeoval, používám uh, s, s pyrokoncentrátorem kde přidáme pyroteum a vyrábí to čtyři z jednoho orečka. Jo, plus ten rich slack, který se potom dá ještě použít. Um, tady to je. Jo, tady já teď... Jo, funguje to. Funguje to trošku zvláštně, ale funguje to lítání. Langerink mě přišel trošku spolehlivější. Uvidíme. Um, jo, tady to funguje, jo, je tady to vidět. Máme orečko, padá mi sem Sinabar, ten teda nepadá ho množství, kolik bych potřeboval, respektive ne tak rychle, jo, těch horeček mám pořád víc. A když tady mám uh, argument, pyrokoncentrátor, tak mi to sem díky tomu, že tady spolu pyroteum, které právě se potom vyrábí tady, z uh, pyroteum dustu, který je celkem snadný na výrobu, že jo, a v magma Krusybrů se jenom rozpouští, uh, pomocí kraftící karty se mi tady neustále vyrábí pyro, py, pyroteum a tak dále, takže potom se mi tady vyrábí čtyři čtyři, čtyři ingoty z jednoho orečka, což je jakoby nejvíc, co se dá dostat. No plus spoustu toho slagu a hlavně tohle toho drahého slagu, protože ten se potom dá použít uh, teoreticky na nějaké lepší pěstování, to je jasný. Plus se dá využít taky na, taky na násobení. Jo, ja, on se dá použít stejně jako, hele. On se dá použít stejně jako ten, Aha, stejně, a s tom jo, stejně jako ten Sinabar, uh, to je dobrý vědět, protože já to můžu teď tady zrychlit ještě. Protože ten slag použiju, ještě k ni, něčemu ni, je dobrý, diamanty s ním asi nerozložím, co ne. Já jako pěstovat úplně nepotřebuji, takže tyhle ty tyhle, tyhle, uh, Grow věci na pěstování asi nejsou úplně. Nic, co bych to... Ale ten slak by se mi hodil, protože toho synabaru mám poměrně málo. No, žádný. Tak já vezmu ještě ten slak. Jelikož máme 2000. A nechám ho sem taky posílat. Takže já se tady ještě vezmu jednu kapacitní kartu. Tak a upravíme to tady, takže když dojde, ono, ono to bude posílat random, že jo. Ale když tam nebude Sinabar, tak mi tam pošli, jo. Robin, export a random mode, export first, je tam... next ones. Ale který je první? Na středu je první, ok, tak já tohle dám jako druhou pozici. Bych potřeboval, by mi to první spotřeboval ten Sinabar a později až ten Rich Slack. Spotřebuje Sinabar a měl by tam skočit Rich Slack, výborně. A ten, ten by měl dělat to samý, taky čtyři, ano, čtyři ingoty. Potom už to toho teda jenom ten obyčejný slek, který už nemá takovou, takový efekt. Je, který už nemá, není až tak efektivní, ale dá se z toho vydavit klejno, to nepotřebujeme. Magmatic floor empty, je, to je na přenášení tekutin. Dá se pálit na rockwool, to se bude hodit, protože to se potom používá na některé z argumentů. To je, ačkoliv teda teď koukám, že a jo, používá se to. A nepoužívá. Už jenom na jeden. Dřív se to používalo na více argumentů. Teď už to není tak moc potřeba, akorát na ten, který zved, zvedá druhotné suroviny. OK. To je jasný. A plus ještě... To je vlastně všechno. To je vlastně všechno, no. Jo. Florby. Hm. OK. Takže tak, no. Ale dobrý. Tak to bych, to bych bral. Dobrý. Dobrý, tak uh, jo, to je ohledně teda toho písku, takže písek se mi teď sbírá, toho máme poměrně dost, Já, jo a to jsem, chtěl, to jsem chtěl asi dnes udělat taky, uh, plnit questy s tímhle stroj a ještě jsem si chtěl udělat autocrafting, ale s imersívou a myslím si, že jak na to koukám s tím časem, protože jsem zabil spoustu minut kravinama v finále, tak asi si... Ještě posuneme tyhle ty stroje a uděláme si autokrafting přímo s imersivu, protože ne, že by byl nějaký super lepší nebo tak, ale líbí se mi. Chtěl bych udělat, chtěl bych udělat jenom kvůli efektu. Protože, počkej, ty plechovky já zahodím do baťohu. Tak, kdybych náhodou je potřeboval někdy. Tohle to chci. Já si totiž chci udělat ty heavy machinery a chtěl bych si udělat A, tady to není. Hm. Assembler control, že jo? Assembler tady je, jo? Tak nevím, proč jsem ho nenašel tam. A. Tak, assembler, tady. A tuhle tu komoru. Je na to potřeba. Skald, shit metal, shit metal, engineering blok, tak, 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 tak. Ona totiž má jednu výhodu v tom, že ona dokáže kraftit více věcí za ráz. A já právě potřebuji zkrafťovat ty, scraftěvat ty sen, písky do Sandstone. Což samozřejmě říkám, těch kraftících strojů je tady trošku víc, ale myslím si, že tohle by mohlo být celkem efektní. Takže 6x Steel scaffolding. Já bych na to měl mít. Určitě Autocraft. Mám dva, takže ještě čtyři. Tady ono mi to stejně vyrobí šest, okej. Okay. Pak tam bylo. A uh, jo, mně se líbí, jak to je v téhle verzi, to dřív ne nebývalo. Když to máte v inventáři, ten potřebný item, jo, takže to udělá faječku. Uh, iron sheet metal. Tak ten určitě aut autografik nemáme, ale ten si uděláme. Ten si uděláme. Ručně. Error sheet metal, hele, pláty. Pláty, pláty, no, pláty vyrábět ručně můžu. Ani nevím, kolik jich je potřeba, jsem se nepodíval. A jenom devět. Na to je právě ta válcová na plechu, no. Dobře. Zatím ještě vyplítváme ty pláty, co tady mám ručně, ale tu válcovnu si brzo uděláme. To se bude velmi hodit. Eee, sleby ještě, jo, jasně. Já z nich, hele, já jich mám spoustu, já jsem dostal se za nějaký questy. Z 50, jo, to jsme dostali za nějaký quest. Já budu chtít sleby a teď nevím, kolik tam bylo těch slebů. Haha, uh, šest, takže přesně, přesně tenhle počet, ok. Tak, šest slebů, co tam máme dál? Uh, dvakrát redstone engineering block, jasně. Redstone Engineering Block. Mám tady jeden, chci ještě jeden. Tak. Je, jo, proto miluju emíčko, hlavně to vydávají po dvou. Proto miluju emíčko, protože spoustu věcí člověk pak už nemusí vůbec kraftit. A jenom se nakliká Light Engineering Block dvakrát, že tam myslím byl. Engineering Block Light, to je tenhle ten. A, dvakrát. Tak ale to jsem nechtěl, chci tohle, to chci. OK, a poslední je dvakrát konverio build, to bych měl mít. Výborně. Tak, máme všechno. Jdem si to postavit. Mám kladívko u sebe? Nemám, mám tady kladívko. Jdem si to tady dolů. Prásku, tady asi nemám úplně moc místa. Tady asi taky ne. Dobře, dáme to sem. Dáme to sem. Tady ještě potom budou další, další ty těžící stroje, ale Tady by to mohl stát ten assembler, klidňo, Klíďo píďo. klidňo, píďo. tak počkej, já to chci zastavit a chci vidět spodní. Uh, to jsou jenom scaffoldy, tady jsou redstone bloky a tady je jeden light, že jo, chápu to správně, myslím si, že jo, to znamená takhle. prostředku jeden lehký blok a redstoneový blok je tady a tady. OK. Tak druhá vrstva. To jsou ty sheet metal bloky, tady je další blok a tady bude belt. Jasně vstupní. A předpokládám, řekl jsem vstupní. A předpokládám, že na druhé straně by měl být výstupní. Tak. Nahoře tenhle ten blok. Kolem jsou tyhle bloky. Ne, je to sem. A tři? Ještě mám? Jak to, že mám ještě tři? Mám nějak málo, ne? V tom případě. Pačky. Jo, nahoře, jasně, jasně, jasně. Tady jsou sleby totiž. A pak tam jsou další bloky. OK, už tomu rozumím. A tyhle ty bloky. Jeden, druhý, třetí. No a teď do toho praštíme kladivem někde. Někde? Někde? Hej! Říkej, že tam mám nějakou chybu, to je blbost. Všechno jsem spotřeboval. No tak. Slyšíš? Hm. Moment, moment, moment. Můžu to otočit, můžu to otočit. Ten vede dovnitř. Ten ven, to je v pořádku. Jo, jasně, já už vidím asi. Jo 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 jo, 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 už vidím, kde je chyba. Tady je chyba, samozřejmě. Tyhle ty totiž musí být takhle, na okrajích. Tak. Tak, a tady ty přijdou sem. A sem. Tak, teď by to mělo v pořádku. Jo. Teď je to v pořádku, na TRBL jsem musel kliknout. Výborně. A máme autokraftící komoru, dal, dal jsem mi teda dost kezdí, ale dobře, a snad, snad to bude fungovat tak, jak má. No a ta má právě spoustu slotů. Za jednou mi kraftici s což je docela fajn. A to úplně nepotřebujeme. A za druhé, tady dají nastavit recepty. A nejsem si jistý, jak je rychlá. Hlavně ale budu potřebovat se dostat energii. Energie je z. Tady ne, člověče. Ne, tady se dává redstone. Tady je vstup. Nebo to nepotřeš, energii určitě. Hmm. Dobře, já tady zatím natáhnu kabel. Měl bych mít bez problému, měl bych mít bez problému, použijeme LVčkový, a ah, já bych chtěl ten HVčkový. HV konektor. Potřebujeme dva a potřeboval bych ještě uh, dráty. HVčko. Tak, aby šlo. Nejsem si jist, kudy se... Mase... Jo tady, já jsem si tě nevšim. Se tady schováváš nahoře, no tak to je jasný. Tak, natáhneme to tady z toho. No co tak měla být tam energie, výbordelně. No a teď se můžu nastavit, ano, teď se můžu nastavit. A uvidíme, jak je to rychlý, no. Teď se mi vezmu písek. Nastavím do všech třech. Jo, nevezmu písek, jasně. Já vždycky zapomenu, že mám vytahování písku z inventáře automaticky. A potřebuju Extract, Insert, já potřebuju Extract písek, já to na chviličku vypnu. Tak aby mi to nevytahovalo. Tak teď můžeme vzít písek z inventáře a zkusíme tam nastavit recepty a uvidíme. Uvidíme jak je to. Jak je to rychlé, protože to třeba vyrábět spoustu sandstownu. Já tady napadnu všechny tři. Ale jo, docela se to dá. Ono to vyrábí třikrát rychle. Jako samozřejmě, Crafter s Ender A.O. je asi trošku rychlejší. Ale to nevadí. Stejně ta generace písku to bude zdržovat. To by šlo. Uh, to znamená, že já to to samozřejmě můžu, můžu poslat automaticky, anebo to tam jde házet, že jo, no, tak jako. Kdo by to tam házel. No, respektive musel bych tady mít další scaffoldy další belty a ono by to tam najelo. No, jako můžu vám to ukázat, ono to vypadá celkem zajímavě. Kdo no, tenhle mod nezná, tak si myslím, že. Bude docela koukat, že to vypadá celkem hezky jako takhle. A můžu to i takhle vyhodit. A se s ním zatáčet? Teď přemýšlím, jestli se s ním dá zatáčet. To je na vejšku, to je split, to je na rozdělování itemů. Nedá se s ním zatáčet. Okay, ale můžu ho tady takhle prostě prdnout jen tak. Já, ja, teď mi ho to vyhodilo ven. Já ja, vyhodil mi tyto stony, protože jsem mu přidal belt. Ale mělo by to jít vytahovat i přímo. No, já tam zkusím dát ještě ten. Počkej. Jo, normálně jsem když budete házet i temy, když se trefím samozřejmě. Jo, tak tam najede a krásně to tam takhle najíždí. Můžu to tam lifrovat prostě jak na běžícím páse. Na druhé straně budou vypad vypadávat ten stony. No, ono už je to zkraftilo všechny. Jo, takže takhle způsobem to funguje samozřejmě, já to ale takhle asi úplně používat nebudu. A naházím sem rovnou. Pipe, která mi to sem bude posílat, a já tady mám jde ten emíčko vytažený, co bych mohl. Ale tady bych to asi hodil do enderčestky a dám tady ten, dám tady. Belt. Který má dropping, který on teda pouští věci přímo i na zem. To je hezký. Ale když si ten, tady dáme enderčestku. Enderčestku. Takhle. Počkej, ona by měla jít barvit přímo v tom, že? Bych ji nemusel pokladat na zem. Ne? Ne jo. Tak to jsem si jenom myslel teda, že jde barvit přímo v tom. Tak, když tady dáme Ender Já počkej, já potřebuju, ale... seky 3, prosím tě, jo? Já tam mám tři černé. Ne, jenom jednu. Ale, tref se. A dám sem ten build, který mi ho tam nechce dát, nevím proč. Je tam. Počkej. Tak, teď je to v pořádku. Tak by to mělo ty vykraftěné věci házet přímo do čestky, teoreticky. To zkusíme. Kolik mám sandstoneu? Sandstone máme 11 000. 721, ok. A já tam hodím písek. jo, tak jsem to vytáhl asi magnetem. A teď otázka, jestli jsem to vytáhl magnetem. Ono teda by tam mělo jít asi vyloženě hodit taky. Hm. Na tohle asi vykašlu. Ono by tam mělo jít přímo hodit ten, ne? Ne? Vytahování přímo do trubky, ne? Tak to jsem žil v tom, že jo. To jsem žil v tom, že jo -o, A ono ne -e, jo. Je to schválně zkusím tady napojit konduit, jestli, jestli se to dokáže vzít. Já jsem si s tímhletím strojem zase tak často nehrával. Ne? Jo. Dá se, dá se, dá se, dá se. Tak je to dobrý. Takže sem prostě hodíme čestku s intzertem sektraktem takže by to mělo být v pořádku, takže ještě jednou kolik máme sandstoneu 11721 stále jasně a já tam dám písek písek craftě ho to, zcraftě ho to bere ho to, výborně a měl bych mít víc sandstone, mělo by ho tam posílat jo 737 paráda, takže to funguje naprosto Perfektně, no já teď už jenom potřebuju sem dostat. Samozřejmě. ale k čemu je, je ta díra? Když to se napojí až tady nahoře, že jo, to je jasný. Já sem potřebuju dostat buď emíčko přímo, anebo to udělám přes endrčestku. já bych mohl přes endrečestku rovnou, já určitě mám napísek. písek. Hmm. No tam tady, tady asi emíčkový kabel tady mám přímo připravený už dance cable. A jak to tady mám vymyšlený? Jo, tady je totiž... Kolik tady mám vůbec vrstev podlahy? A zdár. Jo, tady, jo, tady je volno totiž. Aha, ja, ja, tady totiž nic není. Tady jak jsem kopal, tak mi tady vznikla místnost, kterou bych taky mohl časem využít. Dobrý, dobrý, dobrý. To znamená, že já to musím vést kudy? A... Radši tudy. Jo. Radši tudy. Já to dám pryč a já si tam natáhnu asi... Natáhnu tam celý dance. A nebo tam dáme, dáme tam jenom smart. Nebudeme tam plítvat na dance. Jmenu 17, tak to chci víc, to chci aspoň další stovku. Tak, 29, no ještě mi jde. dobrý, to by šlo. A, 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 tady to půjde tudy, to znamená, že tady někde se to bude muset zatočit. A tady bych to mohl zít tady po té stěně něco. Jsem to měl mít otočený, no, to, to, teď už je to jedno. A já to vezmu potom spodem, jasně. Úplně spodem, ok. To znamená tady, to vezmeme dolů. A, oh, posně tam. To by je světlo, co? Tak já to vezmu. A, ah, tady zase bude miliarda písku. OK. Já to vezmu tady trošku vedle. No, oh, vyšlo. Dobře. Tady to vezmeme. A tady to vezmu potom pod, pod lahou. Dobrý, to by šlo. Akorát potřebuju torčku, abych se zbavil toho travního písku. A, ah, to nechci. To nechci. Dej mi turči A tady, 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 takhle. Ja. A zlikviduj to. Ještě možná i tady. Výborně. Ja. A teď už to tady můžu krásně natáhnout. Tak počkej, dej mi toho smarta. Dej mi toho smarta. A tady to povede zatím. Já bych to mohl fasádovat, ale komu by se chtělo vyrábět fasády a pokládat je, když má možnost to vzít krásně. Krásně takhle. Zadem. Jo, tady právě vznikla místnost, jak se tady odkopával. Abych měl dole prostor. Abych měl dole prostor. pro, ty další, pro tu další místnost, pro ty další stroje, tak jsem to musel odkopávat všechen písek pryč, že jo? No, takže mi tady potom vznikne takováhle díra, což nevadí, se hodí a můžu tam dát po případě další další uh, těžební stroje. Tak. Pustně tam. Chci tam. Tak. Takže tady, tady už to napojený a jenom to potřebuju vzít tady spodem. Jenom to potřebuju vzít tady hezky pod tím strojem. Akorát já si tam udělám díru. Bych viděl kudy. Ty běž pryč, ty běž pryč, tak, tak, tak. A tady. Oh. Když létám tak kopu tak strašně pomalu, to se bude hodit ten hejst potom. Jo, ten se tam přidám určitě. Protože dost často kopu právě, když jsem ve vzduchu a s tím hejstem to bude mnohem mnohem rychlejší, to bude fajn. Jo, tady právě mám další místnost připravenou. Tak. A, tady, tady, no a teď už mi stačí jenom, mám to doufám všude napojený, teď už mi stačí jenom export. Dokonce i mám, tak. A dokonce mi to i naspeeduj, jo. Ještě tři. Děkuji. A dej mi písek jeden. Já te mám u sebe jich dost. Okay. A. Málo kabelů. Ještě jeden. Tak. Tak. Speedy. A. Písek. A mělo by to bez problému. Jo. Už to kraftí. Už to kraftí a už mi to bude dělat hromadu sandstoneu nevím kolik to žere vyloženě a no, sad moc ne dá se to samozřejmě vypnout páčkou ale to, to už to už jsou takový detaily no já se to tady můžu zadělat hezky tady mi to krásně bude odcházet všechno parádička zadělá a, a, a. Je tam správný bloky tak, zaděláme zaděláme a tady taky jeden a druhý. No a je to. No a tady potom ještě dám fasádu. Dobrý, fajn, takže to máme, to máme assembler, který mi teď bude vyrábět cestou, nevím jakou rychlostí teda, já možná budu muset přidat přidat další assemblery, anebo potom zapojit další a tak něco to vyrábí no, ale je to pomalejší než výroba písku. Takže rozhodně budu muset ještě upravit. Jo, můj. Já mám 9000 kompresovaného sendu, jo, kde jsem to vzal. A tisícovku dvojitě kompresovaného sendu, kde jsem to vzal. Ty jo, já mám písku, to ani nevím, co s tím budu dělat. No rozeberu ho, že jo. To je určitě tady z přesívání, že jo. To vidí. Že, ty, že ty koukáš sem. No jistě, on kouká sem. A tady se to nestíhá ani přesívat. A já mu to úplně brát nechci, ty bloky, protože... Mohl hm. bych je zpracovat. No dobrý, Ježíš, to je zase, to je zase minut a zase jsme udělali prd. Zase jsem neudělal to, co jsem chtěl, no to je ta klasika, já nikdy, nikdy neudělám to, co chci. Vždycky dělám spoustu jiných kravin kolem. A dobře, no, tak příště. <laughs> Kdo se těšil na obráběcí stroje, tak má smůl. Bohužel. Dobrý, no. Má beacon, to je důležitý, ten se, mi, ten, se mi hodně, ten se mi hodně líbí, protože mi to dává buffy. A je to fajn, je to hodně fajn. Hlavně těch míst pro modifikátory je tady opravdu spousta. Spousta, spousta. No, takže já si tam přidám všechny modifikátory, co, co s nimi budou hodit. A, no, bude. Nic, no, mějte se moc hezky. A my se uvidíme zase, mm, nevím, možná ve středu, ve čtvrtek. Možná ve čtvrtek. Nebo v pátek. Uvidím, jak se mi bude chtít. Mějte se moc hezky a ahoj.